Je to nesmírně příjemná, pracovitá, milá a empatická mladá dáma. She's a researcher full of original ideas and exquisiteness. Na mém oboru mě nejvíc baví právě to, že se neustále někam posouváme, že nic není úplně statické, i ty věci, které víme, tak třeba za 2 roky můžou být úplně jinak, takže já si myslím, že to je na tom úplně to nejlepší. Vědecká rada fondu vybrala paní doktorku Helenu Fulkovou pro její zásadní přínos pro rozvoj vývojové genetiky. Her research results are exceptional because they were achieved by the combination of her remarkable technical ingenuity for embryos and amazing precise genetic analysis. Vypracovala metodu mikromanipulace s myšími vaječníky, kdy do nich dokáže implantovat geneticky upravená vajíčka. My samozřejmě doufáme, že náš výzkum v budoucnosti se mohl uplatnit právě třeba v medicíně v rámci různých tkáňových náhrad, po případě buněčných terapií. I osobnost Heleny Fulkové je velice příkladná. Ona má k těm myškám tak empatický vztah, jako máme my k lidským pacientům. A to je ohromné. Každá chvíle strávená v její přítomnosti je strašně přínosná, strašně prýma. Já bych prostě řekl, že to je strašně prýma mladá dáma. I wish her to explore a new interdisciplinary research field, not staying in a small field. I'm confident that she can do that.